Zima už v květnu definitivně mizí v propadlišti dějin. Téměř na celém území Česka začíná hlavní vegetační období. Už ho tam mám. Be happy. Kiss. Radio Kiss. Takže můžeme začít, si připravený? Yes man, yes man, yes man, raního kisu. Kysáci slavíme trojici jmen Pankrác, Servác, Bonifác a jinak se jim říká ledoví muži. Roman má před sebou připravený text, kde vám toto téma maličko vysvětlí a Tomáš už je vedle něj a má připravené lístečky a led, protože podle losovacích lístečků rozhodne, kam ti ten led bude dávat. Celou dobu, co budu číst ten text? To si Tomáš vybere v jaký okamžik. Hele, teď tahám první lísteček, ať to nezdržujeme. A na tom lístečku je napsána. Co tam je? Pozadí, tedy zadek. Romane, začni číst. Ašti. Ty mi budeš strkat led do zadku. Do zadku ne, na záda. Teď budu mít mokrý trenky. No a co? No tak dobře, tak, no, ači, jdem na to. A potichu. Zima už v květnu definitivně mizí v propadlišti dějin. Téměř na celém území Česka začíná hlavní vegetační období. Už ho tam mám. V němž se průměrná teplota dostává nad 10 stupňů Celsia. V teplejších oblastech začíná dokonce, můžu ho vyndat, dokonce vegetační léto s průměrnými pravá teplotami. Ponožka. Na 15 stupňů Celsia, teď já budu mít mokrý spodňáry, už tam mám mokro. V květnu se ještě mohou tu a tam vyskytnout přízemní mrazíky. U kotníku je to dobrý a nelze vyloučit ani sněžení. Zároveň se však již velice často objevují letní dny s teplotami jako nad 25 stupňů Celsia a někdy i dny tropické s teplotami vyšším než 30 stupňů. Každoročně, ale přichází v polovině května několik mrazivých dní, kterým říkáme ledoví muži, nebo taky ledoví bratři, ledoví svatí, ledáci, zmrzlí bratři, jako pindík. Při studení, ty mi tam nemůžeš, ne Tomáši, to... Studení svatí, mokří svatí, to jsem já teď. Železní muži či železní bratři. Ledoví muži Pankrác, Servác a Bonifác poslední s uplakanou žofí levá ponožka. Jsou synonymem lísteček výrazně studeného počasí, kdy se mnohdy teplota v noci a kránu dostane i pod bod mrazu. Ale především se objevují vydatné studené dešťové přehánky. No, dal jsi to hezky. Skvělý, Romane, jseš yes man! Jseš Pankrác! Mokrej yes man! Kysáci, nejde někdo kolem a nemá náhradní trenky.